Když se řekne elektřina, napadne nás Edison. A při zmínce o rádiu zase Marconi. Ale jméno dalšího geniálního fyzika už tak známé není. Byl to muž, který snil o nalezení neomezeného zdroje energie. Jmenoval se Nikola Tesla a byl pánem blesku. Vývoj lidstva zásadním způsobem ovlivňuje naše vynalézavost. Jejím základním cílem je ovládnout materiální svět, spoutat přírodní síly a přinutit je, aby sloužily našim potřebám. Nikola Tesla, 1919. Toto je příběh moderního Prometea, který pomocí elektřiny změnil svět. Byl to Nikola Tesla, kdo svými vícefázovými generátory zkrotil sílu Niagarských vodopádů a umožnil přenos elektrické energie do celé Ameriky. Byl to Tesla, kdo si patentoval technologie bezdrátové komunikace, na kterých stojí rozhlasové i televizní vysílání. Jeho odkaz nalezneme v mnohém. Od dálkového ovládání, přes neonové osvětlení, rentgenové snímky, řízené střely, až po program hvězdných válek. Přesto dějiny tohoto výjimečného muže poněkud přehlížejí. Tesla byl opravdu absolutní genius. A to hlavně proto, že dokázal svoje vize zhmotnit. Musíme nalézt způsob, jak získávat elektřinu ze zdrojů, které jsou nevyčerpatelné. Nyní vám krok za krokem předvedu, jak jsem dosáhl svého snu. Česká televize uvádí americký dokumentární film Tesla, pán blesků. Mládí. Toto je dům, kde jsem se úderem půlnoci z 9. na 10. července 1856 narodil. Shodou náhod té noci zuřila prudká bouřka. Nikola Tesla se narodil srbským rodičům na území rakousko-uherského mocnářství v dnešním Chorvatsku. Jeho otec Milutin byl pravoslavný kněz. Očekával, že syn půjde v jeho stopách. Už v raném věku se u Nikoly projevovala mimořádná představivost. V dětství jsem trpěl zvláštním neduhem. Zjevovaly se mi obrazy často doprovázené záblesky světla. Nedokázal jsem rozlišit, zda to, co vidím, je skutečné nebo ne. Tak například, když jsem viděl obrázek Niagarských vodopádů, hned jsem si představil, jak pohánějí obrovské vodní kolo. V roce 1877 jsem ve věku 21 let odjel studovat na univerzitu ve Štýrském Hradci. Tady jsem rychle propadl nauce o elektřině. Chtěl jsem se o této úžasné síle dozvědět co nejvíce. Každá jiskra probouzela v mém mozku tisíce myšlenek. V roce 1831 objevil Angličan Michael Faraday princip elektromagnetické indukce, který umožňoval vyrábět elektřinu. Faraday prokázal, že když umístíme elektrický obvod do magnetického pole, které se mění, začne obvodem procházet proud. A právě tento vynález později Tesla využil k vývoji elektrického systému, na kterém stojí celá naše civilizace. První elektromotory byly napájeny stejnosměrným proudem, ale vyžadovaly systém kartáčků a lamel napájejících rotorové cívky.
Poznamenal jsem před profesorem, že by motory a generátory lépe pracovaly, kdyby používali proud střídavý. A on mě před spolužáky zesměšnil. Řekl mi, pane Teslo, co nám to tady vykládáte? Chcete snad sestrojit perpetuum mobile? V roce 1880 se Tesla přestěhoval do Budapešti, kde získal místo u telegrafní společnosti. Myšlenka motoru na střídavý proud mu nedávala spát. Ve svém pokoji jsem slyšel tikání hodin, které byly za třemi zdmi. Hluk projíždějícího kočáru v kilometrové dálce mě dokázal roztřást. Hvist vzdálené lokomotivy mi působil nesnesitelnou bolest v uších. Abych tyto záchvaty překonal, vydával jsem se v městském parku na dlouhé procházky. Jedno odpoledne mi navždy utkvělo v paměti. Zapadající slunce mi připomnělo Goethovi slavné verše. Níží se slunce, klesá, dožil den. Bych za sluncem směl zakroužiti. Ve chvíli, kdy jsem si opakoval tato inspirující slova, mě náhle jako blesk osvítila myšlenka. Poklekl jsem a do písku načmáral diagram. Tesla se okamžitě pustil do práce. Uvědomil si, že by mohl vytvořit rotující magnetické pole pomocí cívek napájených proudem o různých fázích, podobně jako pracují písty v motoru. Vzniklý proud by vyvolal sílu otáčející rotorem a toho všeho by se dosáhlo působením střídavého proudu. Tato myšlenka měla brzy roztočit kola strojů po celém světě. Vidíte? Žádné perpetuum mobile. Nový svět. Mým nejtoužebnějším přáním bylo navštívit Ameriku a poznat se s velkým Thomasem Edisonem. Nakonec jsem se rozhodl vyplout za svým snem. Po cestě jsem přišel o peníze, potkala mě řada nehod a dokonce jsem se připletl ke vzpouře, která mě málem stála život. Po strastiplné cestě jsem na půdu nového světa vstoupil se 4 centy v kapse. Tesla přistál v New Yorku 6. června 1884. Bylo mu 28 let a hlavu měl plnou snů o budoucnosti v neznámé zemi. Tesla se vydal do Ameriky, protože se mu ani v Německu, ani ve Francii nepodařilo prosadit vynález motoru na střídavý proud. Uvědomil si, že jediný člověk na světě, který mu může pomoci, je Thomas Alva Edison. Elektřina byla v New Yorku zavedena koncem 70. let 19. století. První elektrárnu na stejnosměrný proud vybudoval Edison v sousedství finanční čtvrti v roce 1882. Opíral se přitom o pomoc významného bankéře J.P. Morgana. Ale přenosový systém měl k dokonalosti daleko. Elektřina byla novinkou. Lidé většinou nevěděli, o co vlastně jde, a měli z ní strach. Občas docházelo i k požárům. Na ulicích se plašeli koně, protože dostávali skrze podkovy elektrické rány. Pro Edisona to bylo dramatické období. Nesmírně jsem se těšil na setkání s Edisonem. Jeho žárovka navždy změnila svět. Nemohl jsem se dočkat, až mu předvedu svůj motor, poháněný střídavým proudem. Ovšem Edison založil své podnikání na rozvodech stejnosměrného proudu a nechtěl na tom nic měnit.
Nevýhoda stejnosměrného proudu spočívá v tom, že u něj nelze měnit napětí. Příliš vysoké napětí spálí uživatelům žárovky. Pro přenos nízkého napětí na větší vzdálenosti by bylo třeba měděného drátu, silného jako lidská ruka. Tyto nedostatky chtěl Edison řešit budováním husté sítě elektráren. Navzdory názorovým rozdílům najal Edison Teslu, aby zlepšil výkon jeho stejnosměrných dynam. Údajně mu za to slíbil $50,000. Byla to až podezřele výhodná nabídka. Nastoupil jsem do Edison Machine Works, kde jsem začal dělat na dynamech a stejnosměrných motorech. Obvykle jsem pracoval od 10:30 dopoledne do 5:00 raní. Když jsem svůj úkol splnil, šel jsem k Edisonovi pro výplatu, ale on se mi vysmál. Teslovi došla trpělivost. Sebral klobouk a odešel. S pomocí skupiny investorů si otevřel laboratoř na Liberty Street, jen několik bloků od Edisonovy kanceláře. Tam začal vyvíjet prototyp motoru, který vymyslel před 7 lety. V této době vyvinul všechny součásti systému výroby a přenosu střídavého proudu, které se používají dodnes. V květnu 1888 předvedl Tesla své vytoužené dítko veřejnosti. Předmět, který vám nyní s potěšením představuji, je zcela nový druh motoru. Věřím, že jednoznačně přesvědčí o všestranných možnostech využití střídavého proudu. Během dalších 5 let si Nikola Tesla zaregistroval 22 patentů, které zahrnovaly motory, generátory, transformátory a způsob přenosu elektrické energie střídavým proudem. Jedním z mála lidí, kteří rozpoznali poklad skrytý v těchto vynálezech, byl pittsburský průmyslník George Westinghouse. Navštívil Teslu v laboratoři a na místě mu nabídl, že odkoupí všechny jeho dosavadní patenty za $1,000,000. Navíc se zavázal, že mu vyplatí $2.50 za každou koňskou sílu získanou pomocí jeho vynálezu. Mladý Srb nastoupil cestu k bohatství a slávě, zatímco jeho konkurenti závistivě přihlíželi. Válka o proudy. Koncem 80. let 19. století zahájil Edison kampaň, která měla systém vyvíjený Westinghousem a Teslou zdiskreditovat. Vešla ve známost jako válka o proudy. Mým osobním přáním je zcela zakázat používání střídavého proudu. Je stejně zbytečný jako nebezpečný. Edisonovi zaměstnanci demonstrovali nebezpečí konkurenčního systému tím, že střídavým proudem veřejně usmrcovali zvířata. Westinghouse je posel smrti. Jakékoliv jeho zařízení zákazníka dříve nebo později zabije. Jeho plány mě ani v nejmenším nezajímají. Edisonův asistent dokonce navrhl, aby se střídavý proud používal při popravách. Zkouška proběhla v Auburnském státním vězení ve státě New York v roce 1890. Pachatel byl usmrcen až po několika nepodařených pokusech. Očití svědci prohlásili, že mu z míchy šlehaly blesky. Válka o proudy však nečekaně vyvrcholila v roce 1893. V Chicagu se konala světová výstava, která měla být poprvé osvětlena elektrickým proudem. V roce 1892 vznikla sloučením Edison Company a Thomson Houston Company společnost General Electric.
Do soutěže vyhlášené výstavním výborem se přihlásila s nabídkou v ceně $1 milionu. Westinghouse požadoval polovinu a pochopitelně zakázku získal. Tesla dostal příležitost vstoupit do dějin. Obří generátory střídavého proudu měly pro výstavu dodat veškerou elektřinu a prokázat, že jeho systém funguje i ve velkém měřítku. 1. května 1893 zaplnilo prostory výstaviště 100 000 dychtivých návštěvníků. Když padl soumrak, zmáčkl prezident Grover Cleveland tlačítko. A široké okolí zalila záře ze svítících trubic a různobarevných reflektorů. Byla to nejúžasnější světelná podívaná na světě. V sále elektřiny se mohla veřejnost dozvědět, kdo za tímto zázrakem techniky stojí. Aby vyvrátil představu, že je střídavý proud nebezpečný, připravil Tesla několik ukázek. Na zařízení nazvaném Kolumbovo vejce představil točivé magnetické pole vzniklé působením vícefázového střídavého proudu. Měl na sobě boty s korkovou podrážkou, smoking, bílý motýlek a cylindr. Rukou se dotkl elektrického vývodu. Elektřina mu projela tělem a v zápětí ho obklopila fosforeskující záře s jiskrami na okrajích. Bylo to nesmírně působivé. Výstava v Chicagu zanechala v myslích Američanů nesmazatelný dojem. Třpitící se město bylo předzvěstí zářivé budoucnosti. A to všechno zásluhou vynálezu Nikoly Tesly. Už od dětství toužil Tesla spoutat energii jednoho z největších přírodních divů světa, Niagarských vodopádů. Slavný britský fyzik Lord Kelvin stál v čele mezinárodní komise, která hledala způsob, jak tuto mohutnou sílu využít. Všem členům výboru poslal telegram tohoto znění. Věřím, že se vyvarujete obrovského omylu, kterým je střídavý proud. Ale potom Kelvin navštívil světovou výstavu a viděl Teslův systém v provozu. Situace se zásadně změnila. Firma Westinghouse Electric okamžitě získala zakázku na vybudování velké vodní elektrárny. Byla spuštěna v roce 1896. Začal věk elektřiny. Vody Niagary roztáčely obrovské turbíny připojené ke generátorům o výkonu 5000 koňských sil. Po 30 letech jsem na vlastní oči sledoval, jak se naplnil můj chlapecký sen. A já jsem jen tiše přemítal o neproniknutelném tajemství lidské mysli. V průběhu několika let se počet generátorů zvýšil na 10. Na přelomu století se elektrické vedení rozšířilo až do 600 kilometrů vzdáleného New Yorku. Válka o proudy skončila a Tesla z ní vyšel jako vítěz. Edison nemohl na tuto porážku dlouho zapomenout. Navzdory úspěchu George Westinghouse firmu neúměrně zadlužil a dostal se do vážných finančních potíží. Tesla společnost zachránil tím, že roztrhal smlouvu, která mu zaručovala podíl na zisku z vyrobené elektřiny. Dnes by měla taková dohoda cenu miliard. Ale na to Tesla v tu chvíli nemyslel. Mé dosavadní zkušenosti mě přivedly k myšlence, že by se elektřina dala vysílat a přijímat bez drátů. Byl přesvědčen, že příští vynález z něho udělá milionáře. Bezdrátový přenos. Protože Westinghouse mé služby už nepotřeboval, rozhodl jsem se vrátit k experimentování v laboratoři na Grand Street.
Okamžitě jsem začal pracovat na vývoji vysokofrekvenčních zařízení. Po úspěchu na Niagaře se Tesla těšil velké pozornosti. Všichni toužili blíže poznat tajemného cizince, který svými elektrickými vynálezy mění svět. Jeho přátelé patřili k newyorské elitě, podnikatel John Jacob Astor, železniční magnát William K. Vanderbilt a spisovatel Mark Twain. V 90. letech 19. století pracoval Tesla na rozvoji technologií střídavého proudu, ale také experimentoval s vysokofrekvenční elektřinou. V Anglii v roce 1873 James Clerk Maxwell matematicky dokázal, že světlo je elektromagnetické záření, jinými slovy elektřina kmitající velmi vysokou frekvencí. Proniknout do neznámého světa umožnil vynález dodnes známý jako Teslova cívka. Jedná se o zařízení, které dokáže měnit napětí na vysoké hodnoty při vysokých frekvencích. A tak v podstatě vyslat radiový signál. Ve večerních hodinách pořádal Tesla v laboratoři ukázky pro přátele a pro možné investory. Během pokusů procházel těli hostů proud o napětí v řádu 1000 voltů a oni pak rukama rozsvěcovali žárovky anebo v dlaních tavili měděné dráty. Mark Twain se vždy ochotně hlásil jako dobrovolník. Teslova laboratoř musela působit na lidi, kteří tehdy o elektřině vlastně nic nevěděli, jako čarodějova dílna. V rámci svých experimentů vyvinul Tesla jedny z prvních zářivkových trubic. A jako jeden z prvních zkoumal účinky rentgenových paprsků. Největší úspěch se však dostavil v roce 1890. Teslovi se v ruce rozsvítila vakuová trubice, která nebyla připojena dráty ke zdroji. Byl to první důkaz toho, že jsem schopen přenášet energii vzduchem. Tehdy se zrodila Teslova celoživotní posedlost. Bezdrátový přenos energie. V roce 1892 byl Tesla pozván do Evropy, aby zde předvedl výsledky svých experimentů. V Londýně a v Paříži udivoval učené publikum světelnými a elektrickými efekty, které spíše než vědu připomínaly magii. Zároveň učinil významné prohlášení. Rád bych pronesl několik slov o myšlence, která mi nedává spát, a která může přispět k blahu nás všech. Mám na mysli přenos informací a dokonce i elektřiny bez použití drátů. Jsem stále pevněji přesvědčen o proveditelnosti tohoto plánu. Začal závod o sestrojení rádia. V roce 1888 německý fyzik Heinrich Hertz demonstroval, že vysokofrekvenční proudy vysílají do prostoru elektromagnetické vlny. Vytvoření praktického prostředku bezdrátové komunikace však ještě nebylo na pořadu dne. V Anglii se Tesla spřátelil se sirem Williamem Crookesem, objevitelem zářivé hmoty. Crookes byl mystik. Věřil, že se lidské bytosti mohou dorozumívat telepaticky, když se naladí na mozkové vlny o vysoké frekvenci. Tesla měl své pochyby, ale jednou v noci měl tíživou a znepokojivou vidinu. Spatřil jsem oblak nesoucí postavy andělů. Jeden z nich postupně nabyl podoby mé matky. V té chvíli jsem pocítil jistotu, jakou nelze popsat slovy, že právě matka zemřela. A byla to pravda. Tesla byl přesvědčen, že byli naladěni na stejné vlně. Nahlédnutí do onoho světa ho později dovedlo k dalšímu revolučnímu vynálezu.
Když se v roce 1893 vrátil do New Yorku, zřekl se společenského života a uzavřel se v nové laboratoři na 5. Avenue. Díky podivuhodné intuici brzy objevil, že jeho cívky vysílají a přijímají silné rádiové signály, pokud jsou naladěny tak, aby rezonovaly na stejné frekvenci. Vyladění je přitom zásadní podmínkou pro veškeré rádiové a televizní vysílání. V laboratoři jsem mohl vzít cívku sladěnou s mým tělem a kdekoliv v místnosti získat 3/4 koňské síly bez jakéhokoliv zřejmého spojení. Někdy mi z hlavy vylétl blesk, v rukou se mi roztočil motor, nebo jsem rozsvítil 6 žárovek. Začátkem roku 1895 byl Tesla připraven přenést signál do 80 kilometrů vzdáleného West Pointu. Na nové konické cívce dokázal vybudit napětí 1 milion voltů. 15. března téhož roku ho však stihla pohroma. V budově, kde sídlila jeho laboratoř, vypukl požár. Všechno bylo zničeno. Nemohlo to přijít v horší chvíli. Mladý italský experimentátor Guglielmo Marconi totiž v Anglii právě vytvořil zařízení pro bezdrátovou telegrafii. Tesla měl obavu, aby Marconi nezneužil jeho nápady. Otevřel novou laboratoř a vrhl se do práce na vlastním systému bezdrátové komunikace. Patent, který podal v září 1897, představuje základ rozhlasové technologie. V Anglii na Solisberské pláni mezitím Marconi úspěšně přenesl signál na vzdálenost 8 kilometrů. Tesla nechtěl zůstat pozadu a rozhodl se předvést zcela nový vynález. Ve speciálně postaveném bazénu předvedl váhajícím investorům mechanický člun, který řídil bez pomoci jakýchkoliv drátů. Bylo to první dálkově ovládané zařízení na světě. Dokonce se zdálo, že umí samo myslet. Někdo se zeptal, kolik je třetí odmocnina z 64 a stroj 4x zablikal. Diváci byli ohromeni. Tesla musel odklopit víko, aby dokázal, že se uvnitř nikdo neskrývá. Tesla vyvinul rádiem řízenou loď v roce 1898 a nechal si ji patentovat. Domníval se, že to může být vhodný prostředek k omezení válek. Vojenskému námořnictvu se však zařízení zdálo příliš složité a zranitelné. Nechci vstoupit do povědomí lidí jako vynálezce zbraní rozsévajících zkázu. Byl bych raději, kdyby si mě pamatovali jako toho, kdo s válkou skoncoval. Na to bych byl hrdý nejvíce. Colorado Springs. V létě roku 1899 se Tesla přestěhoval do Colorado Springs ve státě Colorado, aby tam provedl sérii tajných pokusů. Zvědavým místním reportérům řekl, že zamýšlí poslat bezdrátovou zprávu Pikes Peak na světovou výstavu v Paříži v roce 1900. Jeho plány však byly mnohem ambicioznější. Dospěl jsem k závěru, že umístěním vysílače ve větší výšce je skutečně možné přenášet elektrický proud horními vrstvami atmosféry. Kousek za městem vybudoval pokusnou stanici s posuvnými střešními panely. Nad vchodem do zvláštní dřevěné stavby visel italsky psaný citát z Dantova pekla. Vzdejte se veškeré naděje, vy všichni, kdož sem vstupujete. Zatímco práce na stavbě pokračovaly, zabýval se Tesla studiem blesku. Jeho fascinaci blesky naprosto chápu. V podstatě jde totiž o výboj, který přenáší elektřinu z jednoho místa na druhé.
Vzduch se ionizuje, stává se plazmatem a na krátký okamžik se chová jako vodič. Vede elektrický proud úplně stejně jako kovový kabel. Uvnitř své stanice začal sestavovat největší Teslovu cívku na světě. Nazýval ji zesilovací transformátor. Nad budovou vyrostla 44 metrů vysoká věž, zakončená měděnou koulí. Celá stavba byla v podstatě strojem na výrobu blesku. Jednoho večera se Tesla rozhodl zařízení vyzkoušet. Dal pokyn asistentovi, aby zapnul spínač. Po cívce se začaly pohybovat mohutné elektrické jiskry. Místnost zaplnil ohlušující rachot výbojů. Z koule nad budovou začaly na konci antény šlehat umělé blesky. Ty nejdelší dosahovaly až 30-metrové délky. Hromobití bylo slyšet až do hornického městečka Cripple Creek, vzdáleného přes 30 kilometrů. Blesky však z ničeho nic ustaly a celé město Colorado Springs se ponořilo do tmy. Teslův pokus vyvolal požár, který zničil generátor v místní elektrárně. Obyvatelé zuřili a zároveň se začali tajemného cizince bát. Tesla se však nenechal odradit a dalších 6 měsíců pokračoval v experimentech. Jednou v noci byl svědkem neobvyklé události. Všiml si, že jeho zařízení přijímá opakovaný signál. Úžaslý vynálezce byl přesvědčen, že se jedná o projev mimozemské civilizace. V dopise americkému Červenému kříži napsal: Bratři, dostali jsme zprávu z jiného světa. Zní 1, 2, 3. Přestože se za to Tesla dočkal pouze výsměchu, byl možná první, kdo zachytil rádiové vlny z vesmíru. Věřím tomu, že Tesla signály z vesmíru zaznamenal. Setkáváme se s nimi i dnes. Od toho máme radioteleskopy, které identifikují rádiové zdroje z vesmíru. Ty však nepocházejí od mimozemšťanů, ale vyzařují je slunce a hvězdy. 7. ledna 1900 se Tesla vrátil vlakem do New Yorku. Pravděpodobně byl přesvědčen, že sílu blesků už ovládl. Zákonitosti, které jsem objevil v Coloradu, jsou úžasné. Brzy bude možné dosáhnout nevídaných výsledků, jen co se podaří vybudovat elektrárnu podle mých plánů. Už se nemůžu dočkat. Věž snů. V roce 1900 připlul do New Yorku také Marconi. Chtěl získat investory pro svou novou společnost Marconi America. Podal si v Americe patent na systém bezdrátové telegrafie, ale byl odmítnut, protože se příliš podobal Teslovu vynálezu. Tesla se už však zase díval do budoucnosti. Usadil se v hotelu Waldorf Astoria a sepsal senzační článek pro časopis Century. Nejprve se zeptejme, co je onou silou, která vše pohání? Veškerá energie vyzařuje z jediného centra, z jediného zdroje, ze slunce. V detailní futuristické vizi popsal způsob získávání sluneční energie pomocí antény. Odhadoval, že elektrickou energií bude možné ovládat počasí. Věřil, že stroje brzy zamezí válkám. A navrhl, aby se všechny národy světa spojily globálním systémem bezdrátové komunikace. Po úplném zavedení této technologie
se Země promění v obrovský mozek, schopný reakce v každé své jednotlivé části. Myšlenka celosvětové komunikační sítě zaujala jednoho z nejmocnějších lidí na světě, Johna Pierponta Morgana. Rozhodl se vložit 150 tisíc dolarů do rozhlasové stanice vysílající do celého světa. Ve skutečnosti se Tesla hodlal zabývat bezdrátovým přenosem energie na průmyslové úrovni. O tom se však před investorem raději nezmínil. V létě roku 1900 se přestěhoval na Long Island a začal tam budovat mohutnou věž, kterou nazval Wardenclyffe. Masivní konstrukce postavená z dřevěných trámů se tyčila do výšky 650 metrů. Stavba přilehlé elektrárny podle návrhu architekta Stanforda Whitea probíhala za přísného utajení. S tak velkou stanicí mohl bez problému vysílat signály přes Atlantik. Ale jemu stále šlo o přenos energie. Věž v noci zářila, jiskřila a vydávala rány. Teslovy pokusy budily strach v celém širokém okolí. Ale ani Marconi nezahálel. 8. prosince 1901 poslal přes Atlantik Morzeovkou písmeno S. Teslu Italovi pokroky nechávali chladným. Marconi je chlapík, jen ať pokračuje. Používá 17 mých patentů. Marconi si práci velice usnadnil. K vysílání signálů prostě použil Teslův systém a jednoduše prohlásil, že se jedná o výsledek jeho vlastního výzkumu. Morgan začal pochybovat o návratnosti své investice. Marconiho systém nejenom fungoval, ale byl také levný. Teslu navíc začaly trápit technické problémy. Šel za Morganem a požádal ho o další peníze. Ten se ho zeptal, co ty rádiové přenosy přes Atlantik, jak to s nimi vypadá? Zdá se, že nijak. Tesla musel jít s pravdou ven. Mým záměrem, a jsem si jist, že ho dokážu uskutečnit, není pouhé posílání zpráv, ale přenášení elektrické energie po celém světě. Jediná elektrárna o výkonu stakonických sil by mohla pohánět stovky milionů zařízení. Ale Morgan byl praktický obchodník a tak se rozhodl podpořit Marconiho. Zpráva o jeho úmyslech se rychle rozšířila. Tesla se ocitl na mizině. Jednou v noci roku 1903 obyvatelé v okolí Wardenclyffu s úžasem pozorovali, jak z věže vychází jasné světlo připomínající polární záři. Ale Teslovy pokusy byly stále neúspěšné. Jeho hlavní chybou bylo, že se až příliš oddával snům, ale málo počítal na papíru. Jinak by si uvědomil, že energii přenášet lze, ale ne ve velkém množství. Můžete přenášet energii, abyste slyšeli rádio, televizi nebo telefon. Ale když chcete rozsvěcet žárovky, které potřebují silný proud, energie se rozptýlí v příliš velkém prostoru. Tesla až do konce života věřil, že to možné je. Není to sen, ale vědecký problém s finančně náročným řešením. Ach, ten slepý malověrný svět. Novodobý Prometheus. V roce 1904 americký patentový úřad náhle změnil předchozí rozhodnutí a udělil Marconimu patent na rádio. A o rok později vypršela platnost Teslových patentů postavených na střídavém proudu. Vynálezy, které změnily svět, tak mohl využít každý zdarma.
Bez peněz nemohl Tesla pokračovat v práci a začal se pomalu uzavírat do samoty. Jen občas byl spatřen, jak krmí holuby v parku. Toto jsou moji opravdoví přátelé. Teslova melancholie se proměnila v hněv, když Marconi v roce 1909 získal Nobelovu cenu. Pan Marconi je osel. Tesla se ocitl v tíživé finanční situaci. Zažaloval proto Marconiho společnost pro porušení patentových práv. Na dlouhou soudní bitvu s velkou firmou však neměl dost peněz a nakonec to vzdal. Na poli vědy, stejně jako ve válce, by se mělo bojovat čestně. V roce 1915 do jeho života opět vstoupila Nobelova cena. Švédská vláda se rozhodla udělit příští týden Nobelovy ceny těmto osobám: fyzika Thomas Alva Edison a Nikola Tesla. Oznámení na titulní straně New York Times překvapilo i Teslu. Usoudil jsem, že se mi této pocty dostalo kvůli bezdrátovému přenosu elektrické energie. O týden později však cenu získal oxfordský fyzik William Henry Bragg, zakladatel rentgenové strukturní analýzy. Trapná situace se nikdy úplně nevysvětlila. Podle některých pramenů se Tesla nechtěl dělit o cenu s Edisonem. Odmítám poskytnout jistým úzkoprsým a nepřejícím jedincům radost ze zmaření mého úsilí. Tito lidé pro mě nejsou ničím více než pouhými bacily ošklivé nemoci. V roce 1924 přinesly noviny zprávu, že Tesla během pobytu v Colorado Springs vynalezl paprsky smrti. Vynálezce to překvapivě vůbec nekomentoval. Mezitím vyšla nová vědecká hvězda. Albert Einstein zaujal celý svět svou teorií relativity. Tesla platnost jeho závěrů soustavně odmítal. Dnešní vědci chrlí spousty rovnic, které se skutečností nijak nesouvisí. V roce 1931 zemřel nejznámější americký vynálezce Thomas Edison. Téhož roku zažil Tesla slavný návrat. U příležitosti 75. narozenin mu přátelé uspořádali velkou oslavu. Časopis Time otiskl jeho fotografii na titulní straně. Tesla přijímal projevy úcty od vědců z celého světa. Gratuloval mu i Albert Einstein. Blahopřeji vám k velkolepým úspěchům ve vaší celoživotní práci. Tesla se hřál na výsluní pozornosti. Na tiskové konferenci oznámil, že objevil zcela nový druh energie. Když mě ta myšlenka napadla poprvé, byl jsem v šoku. A ujišťuji vás, že se nejedná o uvolnění takzvané atomové energie. V Německu se chopili moci nacisté a Tesla usoudil, že je pravý čas, aby odhalil svůj nový vynález. Uměle vytvořenou formu blesků, která měla sestřelovat nepřátelská letadla. Elektrický mák a průkopník rozhlasového vysílání oznámil, že pracuje na paprscích smrti, které dokážou smést celé armády a zničit početné flotily lodí a letadel. Svou koncepci se Tesla nakonec pokusil prodat různým zemím, Velké Británii, Sovětskému svazu i Spojeným státům. Tedy všem, kteří stáli proti nacistickému Německu. Velké Británii nabídl svůj systém za 30 milionů dolarů. Jednání byla zahájena. Ale když Tesla požádal o vyplacení peněz před odesláním klíčových plánů, z dohody sešlo.
Znovu se pokusil vzbudit zájem o paprskovou zbraň u vlády Spojených států. Na doporučení dvou vlivných přátel byla naplánována schůzka s vysokými státními činiteli. Měla se konat v Bílém domě 8. ledna 1943. Ale k setkání už nedošlo. Nikola Tesla, vynálezce Teslovy cívky, indukčního motoru a stovek dalších elektrických zařízení, zemřel včera večer ve svém hotelovém apartmá. Ironií osudu, pouhých 5 měsíců po jeho smrti, prohlásil nejvyšší soud Spojených států Marconiho patent za neplatný. Rozsudek potvrdil, že prvenství za vynález technologie bezdrátového spojení patří Teslovi. Ztracené listiny. Po Teslově smrti se rychle rozšířily zvěsti, že vynalezl novou ničivou zbraň. FBI vyslala speciálního agenta Foxwortha, aby záležitost vyšetřil. Ten získal informace, že Teslova pozůstalost není v bezpečí. Tesla údajně dokončil a zdokonalil pokusy o bezdrátový přenos energie, běžně označovaný jako paprsek smrti. Teslův vzdálený příbuzný, jistý Sáva Kosanovič, podniká kroky, aby tyto důležité dokumenty a plány získal. Teslův synovec Kosanovič byl jugoslávský diplomat. Existovalo podezření, že je napojen na komunisty. Trval na tom, aby se strýcova pozůstalost vrátila do vlasti. Úřad pro správu cizineckého majetku ihned Teslovy osobní věci zabavil, dokud se nerozhodne otázka jejich vlastnictví. Všechny listiny týkající se paprskových zbraní byly armádními agenty tajně ofotografovány. 6. srpna 1945 byla na japonskou Hirošimu svržena atomová bomba. Jaderným arzenálem brzy disponoval také Sovětský svaz. V té době byly kopie Teslových listin odeslány na Petersnovu leteckou základnu v Ohio. Tam byl zahájen přísně tajný projekt pod krycím jménem NIC, zkoumající možnosti obrany proti jadernému napadení. Kopie některých jeho dokumentů přišly do Daytonu v roce 1945. Nedostalo je však naše oddělení ani předchůdce našeho oddělení. Analýzu mělo provést úplně jiné pracoviště. A potom se ztratili. Nikdo neví, co se s nimi stalo. V roce 1952 dostal Sáva Kosanovič od amerických úřadů povolení převést pozůstalost uloženou v New Yorku do Jugoslávie. Prezident maršál Tito osobně v Bělehradě otevřel Teslovo muzeum. To však bylo během studené války západním badatelům nepřístupné. V roce 1960 oznámil Nikita Chruščov, že Sovětský svaz vyvinul novou účinnou zbraň. Ve Spojených státech zavládly obavy, že Sověti v Bělehradě nebo někde jinde získali přístup k chybějícím Teslovým dokumentům. Je možné, že se Sovětský svaz k Teslově dokumentaci paprskové zbraně nějak dostal, ale určitě to nebyla jediná kopie. Jinými slovy, domnívám se, že ony listiny byly po celou dobu uloženy ve Spojených státech. V roce 1978 se objevily důkazy, že se Sověti pokoušejí poblíž Semipalatinsku na Ukrajině sestrojit paprskový zbrojní systém. V březnu 1983 ohlásil prezident Ronald Reagan zahájení strategické obranné iniciativy. Vyzývám vědeckou komunitu v naší zemi, aby svůj talent věnovala věci lidstva a světového míru a poskytla nám prostředky, které by nás jednou provždy zbavily hrozby jaderných zbraní.
Spojené státy nakonec přijaly Teslovu myšlenku ochranného štítu jako klíčovou součást projektu obecně známého pod označením Program hvězdných válek. Tesla ve 30. letech minulého století koncept zbraně využívající svazek nabitých částic určitě měl. Ale nemám sebemenší ponětí, jak to hodlal uskutečnit. Ani po desetiletích nákladných výzkumů se vědci nedokážou shodnout, jestli je možné takové zbraně sestrojit. Muži vědy si za cíl nekladou okamžitý výsledek. Neočekávají, že se jejich originální myšlenky ihned ujmou. Jejich práce připomíná založení ovocného sadu. Pokládají základ pro ty, kteří přijdou po nich, a ukazují jim správnou cestu. Den, kdy budeme moci s jistotou prohlásit, že víme, co je elektřina, se zapíše do historie hlouběji než kterákoliv jiná událost v dějinách lidstva. Pak už bude jenom otázkou času, kdy lidé dokážou připojit své stroje na soukolí matky přírody. Už se nemůžu dočkat. České znění připravilo Centrum převzatých pořadů Česká televize 2010.